Čusik busik, víte do naš nový série Pravý rap. Pravý. Tak se koukejte. Oh shit! Ty gáďovská špíno, tak se poser blázne, vykušli svého kára, ty zmrde z Kauflandu, vyjebana píčo, tak si vyjebana, ty z Kauflandu píčo, vyjebej se krásně, to zmrde z Kauflandu, vyjebej se skáčo, ty zmrde vykuši péro a drhé držubu a naposi péro do huby, jo. Tak si vykuš svého péra, zaslyšeli bráchu a celou rodinu, zastřel svoji rodinu a zasvědčil sebe a zastřel svoji bráchu. Čus! A svoji rodinou jdi do píče. Zastřel svoji rodinu a poslouchej mě. A drž hubu a poslouchej mě. Zastřel svoji rodinu a odřivním prsa. Jo. A nasmaží si je a drž hubu a poslouchej mě. Tak drž hubu, poslouchej mě, zastřel svoji rodinu. A poslouchej Blackwood Records a Milion Plus. Drž hubu, tak drž hubu. Čus, bus. Až je čus.